Čaukem jauky na zdar lidi, vítám vás opět u Resident Evil a minule jsme se už konečně dostali sem prostě dost pod celý toho baráku Spencerova sídla. Ježiš, zase teď to vypadá, no. Musíme tam nějak dotlačit tu sochu na tu džuznu, jak tam šlehala ta kytka. No jeď. A tam, až se nám to bude zdát, že to je ono, tak musíme ještě o kousek dál, proto to vždycky nevycházel. Já si myslím, že už to fakticky bude ono. Když tak zase vběhneme do save roomu a oni nám to dají na začátek. Ne, zase už! Zase! A stejně jsem si vůbec zapomněla to. Otevřít návod. To bych moc daleko nedošla. Sice bych si tam dotlačila sochu, ale co padá, to už bych nevěděla. Pak je tam něco o nějakých včelách, to vím taky. Juhu, včely, to bude ještě zajímavé. A taky nějaký nepěkný pavoucí tam jsou. Jo, a to bohužel samozřejmě nebudou ty tenký s těma nožičkama, co se nějak tak někdy občas objevujou, bůh ví kde všelijak. Ale já s tím nemám problém. Prostě popadnu a spláchnu do záchoda, já nejsem žádný arachnofobik nebo takzvaně. Jo, tady to je. Je to zase najít. Tady je nějaký doombox. Jo, tady to je. Pak je tam tohle co. Vejdi do lékařských prostor, nezapomeň vzít ozdravovací spray a uvěř si hru. Vyměň si věci, vezmi si pouze zbraně a ozdravovací kitky. Já nepotřebuju kitky, já jsem na zelený. Já jsem na tom až moc dobře, abych nějaké kitky potřebovala. No tak už to jsem udělala. Pak už je to zase další odstavec. Ježiši, jako proč mám pořád tu myš zapojenou, i když ji přitom vůbec nepotřebuju? No jo, síla zvyku. Tak zase zbavuju se myši. Na to nebudu dělat moc dlouho, protože jako ono je to celkem minihra prostě. No. Ty proč jdeš dopředu? Proč netlačíš? Ježi, ty jsem si vzpomněla na nějakou kravinu na nějaké televizi. Prej, představte si nám, jak byste se tady posadil, no. A pak, prej, ale netlačte, prosím vás jenom jako. Jako na záchodě v lese, no, tak to je pěkná zase chujovina. Ano, to jsem bohužel nevymyslela, to fakticky kdysi v televizi bylo, ale fakt jako nehorázná chujovina. Prosím, už. No, sláva. Teď jsme si to měli uložit a já mám jenom jednu pásku, já si to prostě ukládat nemůžu. Teďko, jak bych to uložila, tak by to bylo prostě naposledy. A už by víc nemohla. Takže jo, přejdi do studentského pokoje, přejdi do studentské koleje naproti 001, zabij zombie a vezmi si červenou knihu. Rotbuch? Proč říkám německy červená kniha? No tak teda dobře. Co to to? Aha, na vodu píšou zombie, ale ono je tady víc. Ah, červenou knihu. Jo, tady se válí na posteli. Už? Děláš si kozy? Ty jak pojď na tom zdravíčko? Danger! Ano, já si běžím pro ty kytky, já se na nějakou knihu teďko vyprnu, teďko mi jde o život. Jako fakt jsem zdravá, na co tu červenou knihu?
budeme potřebovat, protože já fakt jako vůbec netuším. Vůbec si nenapadá, co by to mohlo být vůbec. Nebo Joel, budeš zase, dáme ti dokupy, budeš zase v cajku. A takhle to budeme dělat, prostě budeme skákat sem, protože já fakt jako potřebuju místo. Tak jus, a jdeme si pro tu knihu. No, super, zelená je travička už hezky, jaká travička. No jo, travička ta je zelená. A myslím fakt normální trávu, prosím vás. Ne trávu jako mariánku, to jako fakt prosím vás ne. Tento tady to byl prostě divná. Ježiš, proč nemůžu k té postavit z druhé strany, protože je to u stěny. Červená kniha, ale na co? To mi pověste taky. No to se zjistíme. Jo, vejdi do koupelny a vytáhni ze sebou klíč od pokoje C. Snad to půjde. Jako ne, vytáhnu ten špunt, já snad to půjde nějak dohrát. Já si myslím, že bych to podle toho návodu mohla dát. A jsou ty dveře nějaký podezřelé menší. Já jsem dřív říkal, tyjo, to jak v Alence. Říši divu, jak ty malé dveře prostě. Buď je žil nějaká moc velká, nebo jsou ty dveře moc malé. Já si myslím, že to bude těma dveřma spíš. Jasně. Chcete to vypustit? No ano, proč se ptáte? Proč bychom to zase jinak dělali? No, tady koukáme na tu vanu, jak úplně jsou, jak jsou nejsou. Ty krásu, to není dobrý, my máme zapojený celý inventář. Přejdi do jiné chodby a vejdi do místnosti s kódovým otevíráním dveří u včelího hnízda. Běž podél hnízda a seber další klíč 002. Aha, další klíč, no tak to si asi zase musíme nějak sesumírovat. Prostě budeme muset lézt sem a tam do té odkládací místnosti, protože říkám, že jinak bychom moc daleko nedošli. Jinak by se nám to zaplnilo prostě. A my tam potřebujeme hlavně ty zbraně, takže zbraně určitě pryč dávat nebudeme. Já se celkem děsím toho včelího hnízda, krapet. Bůh, jaký to nejsou včely. Prej, a co uděláte teď? Vypustíte včely nebo psi se včelama v hubě? No, taková ta přece, psi se včelama v hubě. Počkat, tady nothing. No, tady nothing, zase nic. Já si tam dám tu pásku, protože tu stejně budu potřebovat, až skončím s videem. Tak jo, já jdu teda ke včelám. Tak včeličky, buďte hodní. Když vám já nic dělat nebudu, tak vy mi taky nic dělat nebudete. Pokud teda nebudu náhodou potřebovat med. Oh, já jsem za těch kořenů teďko krapíte klekla. Kde jsou ty včely? Bzz, bzz. Ty tady blbec nenajdou včely? Budeme hledat včely, wow. Ježiš, já nevím kam jdu naprosto. A co mě tam čeká prostě vůbec? No tady jsou ty včely někde. No, tady je to včelí hnízdo. No a to je ten druhý klíč. Ona je to tam napsaný krapet. Jednoduše než jak je to tady v té hře. Naštěstí jsem se nějak vymotala. Tak budeme doufat, že včely po mně nepůjdou. Já nemám místo včely řekla čveli. Já jsem to málem prohodila. Tak jo, když to můžeš rezervovat, tak musíš hejbnout. Jsem to říkal, že po mně půjdou. Svatýho Ježíš. Ježíš Marian, jdou po mně. To nejde otevřít. Nechce se to otevřít. Co teď? Já radši teďko na nic nebudu klikat, protože ty včely,
Včely! Včely, ježišmarja, včely! Já nemám traumatický šok ze včel, ale tady to vypadá drsně. To jste nám neřekli! No. Jo, máme použít víš co dva. Já nevím kam. Já... Panika, panika, panika! Aspoň to, že zmizíme někam, ne? Tak, klid. Pošípal mě celkem dost. Ale to je jo jenom pár jahliček. Ah, 002. Tak ukažte dveře, co pase za váma skrývá, krabice se obávám. Jasně, že ho chci dát pryč. Já teďko fakt vůbec netuším, radši se komu do návodu, abych jakože nějak byla připravená. Pak ho odlož. Vejdi do místnosti a odsuň ho tak, aby se objevil žebřník. No, tak to vypadá na další tajnou chodbu. My jdeme zase níž. Teď já vím, že to má víc podzemních pater. Já už asi zkouším to. Jenom náboje. To já potřebuju to. Víte co? Ten Ingoust. Aha, tady jsou schody. Jako říkám, teď se musím přiznat, že jdu prostě úplně naslepo. Ty kráso! Vlezeme dolů, vážen přátelé! Dál do hlubin! Spencerova sídlo. Co to? Hudba zajímavá, taky what? Co? Běž po něm dolů a vezmi korunku nad vodním prostorem? Korunku nad vodním prostorem? To já nechápu, to je nějaký divný, ne? To já jdu radši pomalu, protože já fakt nevím, co mě tady může čekat a nečekat. No tady to nebude. Korunku nad vodním prostorem. Korunku nad vodním prostorem? To na tím budu přemýšlet pevně dlouho teda. To je hudba údivu, to jen se. No. Korunku nad vodním... Co? První korunka musí být dána zpět? To oni tady mi něco kecejí o nějaké vodě. A já tady žádnou vodu nemám. To jsem blázen, tak fakt. Jo, nemůžu tomu přejít. No, jak jsem se před chvíli tak radoval, že jsme popolezli. To mi bude hledat ten vrtat v hlavě furt. Korunka nad vodním prostorem.
To je to, co jsme teď úplně jeli. Jo, pak je tady. No tak jo, hele, musíme na to pomalu. Vejdi do místnosti, odsun knihovnu tak, aby se objevil žebřík. No, to jsme udělali. Běž po něm dolů. To jsme taky udělali. A pak je tady ten zádrhel. Vezmi korunku nad vodním prostorem. Korunku? Nemyslíte, že mám rukou? Tak já teďko fakt nevím. Jo. No já teda jdu dolů, ale vypadá to, že se budu muset podívat na videonávod, protože tady mi to ty idioti píšou celkem fakt jakože blbě. Korunku. To mi nedává teda vůbec smysl. Aspoň budu moct zjistit, v jaké části hry jsem a jestli už je to taková půlka nebo víc možná. A já si jakože myslím, že za půlkou už budeme určitě. No neptejte se nás pořád tak hloupě zase. Proč bych to Enter asi mačkala, kdybych potom žebříku nechtěla slez. No, mačkala, sláva. Já už ani nevím, kde mám předek, protože ona vypadá ze zora stejně. Jako fakt jako větší hlava jsem ve hře za celou tu dobu neřešila. Tak jo, už to tady hledám. No, první půl hodinu tu máme rozhodně za sebou. Koukám, že i... druhou máme úspěšně za sebou. Počkej, tady to. Tak já tu krabici mám zatlačit do vody, aha. A pak budeme asi moc přejít, ne? No zatlačit, to by to ale muselo jít a ono to nechce. To mě leze na nervy, ale ta hudba. To mám asi už taky ne. No to je dobrý takhle na místě. To by si holka tlačila dlouho, do zdi. No. A to mám návod, který mi stejně nepomáhá, takže to je taky hezký. A že byste jim řekl něco o tlačení beden, to vás ani nehne. Ne, já to nemůžu projít. A ne, proč normálně neprojdeš? To už kvírou, když by se za tam i vešla. Tak to vypadá, že... Pro dnešek právě budeme to muset ukončit dřív, poněvadž jako říkám, já fakt vůbec nevím. A v návodu mi to píše jenom něco s nějakou podělanou korunkou na nějakým vodním prostoru, což já to vůbec nechápu. Tady tlačím krabice, co taky nepomáhá, asi by to bylo dobrý udělat všechno od začátku. Celou hru ne. Takže teďko to ani nebudu ukládat. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.